Co všechno v dnešním díle uvidíte? Je taková nějaká změna, tak je určitě v řízu. To vyhodili třeba takhle sem někam, aby to vlastně zabíralo do toho mostu moc. Uvidíme, co vyroste. Ale ten vypadá i dobře. Čau, to je tady Michal, vítám vás u 138. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle budeme ještě malinko tady věnovat našemu bazénku nebo takovému jezírku, který jsme tady udělali minule a budeme se věnovat tomu, že to tady zkusíme malinko kolem toho nadizajnovat, udělat takový příjemnější to okolí a uvidíme, jak tam to bude čas vycházet, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska mé neděli 1. května, teďka je 1:30 odpoledne, tak ještě najdu ty stopky. Tak, ty stopky běží. Tak jo, takže... A mám takový plán, jak by to vám mohlo vypadat, čili... Já mám ještě malinko zeslabím tu hudbu, music. Takhle třeba o 10% zeslabíme. Akorá, počkej, tady mám ještě to písmo? Mám ještě. Jak jsem dělal tamto, jak jsme to zaplavovali včera tou vodou. Tak ještě to tam mám z té doby. Tak já, či já se skočím pro nějaký věci, které budu potřebovat. Je to mám, to je ještě níž. A ještě níž. Tady? No to bude ještě níž, tady něco? Ne, tady nic. Čili já teďka přemýšlím, že hledám několik věcí. Čekejte, jo tohle? Jasně. Tak. Tak. Si myslím, že bude stačit, teďka ještě potřeba nějaký bone meal. Paráda, tady se takhle vezmu třeba takhle bone mealu. Tak jo. Skoro to farma samozřejmě furt funguje. Nezměnilo se naštěstí nic 1:9, takže to je dobrý. Já zkusím to teďka nějak vymyslet, jak by to mohlo vypadat. Takže otevřít. Zavřít. Tak určitě bych jeden strom chtěl sem, tady do těch míst, takže... Jaký se dáme? Zkusíme sem dát tenhle, snad nevyroste velký. Takže půlka je přesně tady, to se mi líbí, že to takhle vychází, bone meal. Hele. Paráda, to nevypadá tak špatně. Kaš. No, klidně bych sem plácnul ještě jeden, ale tě taková nějaká změna, tak je určitě v řízu. To vyhodili třeba takhle sem někam, aby to vlastně zabíralo do toho mostu moc. Uvidíme, co vyroste. Ale ten vypadá i dobře. Tam určitě bych chtěl, já se z těch stromů vzal ještě málo, to se mi snad zdá. Počkejte. Tak, tam určitě bych chtěl jeden strom sem. Klidně zase oak. Výborně. Potom určitě bych chtěl jeden strom, asi sem, tady takhle někam do tohohle rohu. Tak pojď sem třeba. Výborně. Kaš, jak to vypadá ty stromy. My se tady takhle můžeme akceptovat. Tak se ukažte, chlapci. No. Myslím, že to vypadá líp. Tady mám plán, co udělám, ale to je ještě čas. Čili... My jsme to všechno spotřebovali, no jasně, dva stromy, takhle, dvě břízy, dva oak, dva duby, takže... Se má plán, co ještě nedělám, ale já si myslím, že takhle to asi může i být. Či já skočím uklidit ten boumí, jo, tady to budem takový ještě jenom. Jsem si to tak rozmyslel od včerejška, přes noc mi to tak napadlo, že jsem se rozhodl, že to zrealizuju, povedlo se to, vyrostlo to pěkně, takže... Tak. A teďka. 3 minuty to. Na celý 4, no tak podle stopek to jsme stihli hodně rychle, takže já to teda skočím uklidit tady to všechno.
ještě níž až sem, pokud se nepletu. Ne, zase jsem toho patro přelít. Můžu vždycky zapomenu, že tady mám ještě jeden vstup. Vždycky tady takhle. Až tak. Vidíme tempo umíl. Perry, torče do inventáře, teďka se ještě na to malinko podívat. No počkej, já se skočím ještě pro ty saplingy, mě ještě něco napadlo. Když už jsme v tom, tak mě pište všechny. Počkejte. Tady jsou někde poustak, ne? Není zde někde náhodou poustak? No tak se vezmu ještě tohle. Dobré. Tady ještě takhle si vezmu. 4. Dneska to bude taková úprava okolí. Nejsem vůbec proti, mám takový plány, co by se mohl zkusit. Tak jo. Právě tady to dá bylo zbytečně, to jsem si mohl vzít rovnou a... mohlo to být. To jsem rád, že se admino nespravilo, ještě se skočíme tam vyspat. No, já si myslím, že tady hnedka vypálí s těma stromama, když tady takhle pěkně jsou. Teď si myslím, že to vypálí, pokáž. Tak jako si bude znamená balkónek. No, já si myslím, že to tady vypadá hodně líp takhle. Pojď, šup, spát. Volně, spíme. No, už se vyspí, co s tebou je, dobré. Nějak dlouho trvalo, tyjo. Tak, pojď ještě. Tak jo, pojď ještě. Chtěl bych sem pokud možno všechny ty saplinky teda udat, no. Když jsme v tom, nějak mě to začalo bavit teďka. Takže klidně jak jeden pád jsem takhle na ten okraj. Poumíl. Výborně. Takhle, klidně bych potom pád jsem jeden tady takhle přilehl k tomu. A to bych zase dal břízu. A pojď poslední, nevyšlo to sakryš, mohlo to by to by to vyšlo. Tak. Brně, tady potom poroste ještě něco, to ještě neřeknu co. Potom by jsem klidně jeden strom plácnul takhle, sem. Brně. Dneska bude takový stromový díl. Myslím, že to bude i název tohohle dílu. Stromový díl. Takhle. Přece jenom ty stromy tomu tady dodají taky jiný půvab v tomu světu. Tak. No, výborně, tyjo, vypadá to myslím celkem dobře, ne? Dobrý, to by ta toč neměla vadit, výborně, na poprvé to vyrostlo. No, když to má prostor, tak to vyrostou ty stromy vždycky. Hop. Oh, kam plásme další, dalších pásů třeba sem. Ukaž se, výborně, vyrostlo. To bych plácnul třeba jeden takhle sem. Hop. To bych klidně plácnul jeden sem. Vůbec bych s tím neměl problém. Kaž, výborně. Potom určitě sem, že tady to je takový prázdný. Třeba sem. A ráda. Je to bude dobrý, až to bude všechno tady. Obrovství těmi stromy. Stromy mám rád, stromy jsou dobrý. No, paráda. Tady se mi to dá malinko seká díky porodnici. Kolik jich tam je chlapců? Jej, ten tam stojí dobře na tom kraji, co? Wow. Blázen. Kaš? Ty krásy 9 FPS, jak tady mám. Kolik jich tam je, kde to vidím? 400? Zhruba? Vidím to dobře? Ono správný číslo asi, jo. Kaš, mi tam nevystačí ten boomil, no. No víte, já podám se takhle a mám 630. Podám se takhle a mám 10. To je hrozný. No hlavně jsem tady tenkrát ten kop, ten les vykácel a teďka tady zase sázím stromy, no to je dobrý. Aha, došel mě boumíl, takže rozkladu hudá pro boumíl. Hej, tady vypadá dobře teďka s těma stromama. Počkejte, já si rovnou zasadím ještě, kde je budu chtít. Tady. Potom bych chtěl jeden sem. Potom bych chtěl určitě jeden. Takhle, pak si jenom vezmu boumíl a budu chodit s boumílem. Takhle bych chtěl jeden strom.
Ještě bych jeden strom chtěl třeba ještě mezi tyhle tyhle břízy. Takhle. To bych chtěl třeba jeden strom tady, tuhle kytku teda přesunu. No, strom bych chtěl určitě sem. Určitě jeden takhle. Potom kam ještě? To bych klidně plácnul jeden sem. A kam udáme ten poslední? Sem. Ten probombíl. Myslím, že je tohle kalibá tady líp s těmi stromy. Ten probombíl a teďka budeme jenom ty sazenice obcházet. Tady se jako klidně do inventáře hodím sebou hodit. Stejky. Najíst. Dobré. A jdem dolů pro boumy, takže tak. Tak. A i tak. A sem. Klidně se tady takhle vezmu půl staku, to by mě mělo dát, ne? No, to mě bude rozhodně stačit, a chci nejdřív spotřebovat těch 32. Ne, říkám 32, tak. Ty chce nejdřív. To je možná mělo i stačit těch 2,30. Ale prostě spotřebujeme zase nějaký ty skeletony. Budou tady žít, že ty stromy asi kácet nebudu. Když je tady teďka sázím, tak... Tak pojď, takže jsme práci sapling. Už se ještě pát nahoru, jestli tam nějaký není. A mám pocit, že asi ne. Jo, je tam ještě dokonce jeden. Ať už to máme, ať už to můžu odsaď odejít, že tady ty logy mě fakt vadí. Výborně. Máme. Tohle, tohle. Jdem sem. Máme chodit takhle postupně, tak. Oh, je to buglo. Výborně. Ukaž se ty, co z tebe vyroste. Výborně. Jsem rád, že z toho nerostou takový ty ohromný stromy. Dobře. Pěkně. No, pojď. Tak. Nejlepší, když to... Tady to bylo dobrý dřív, když to šlo jenom takhle, jestli na to jednu cvaky, už to mě by rostlý. Výborně. A ještě tady koukám. Tak, pojď. Hezky. Hezky, hezky. A tři mě dokonce ještě zůstaly z toho půl staku. No počkejte ještě, tady máme něco. A teďka musím vyjít na rozhlednu a podívat se pořádně kam. To chci umístit, jungle strom, tady chci mít. Teďka musím pořádně podívat kam s ním. Že to bude chtít perlu. Kaš. Ty jo, jak je tady obrovský, to je hustý. Kaš, kam bych ho chtěl. Počkejte, já si vezu ještě nahoru úplně. Kaš. Máme tam už by se nic nedalo, tam už je to přijde, že to je hodně. Stejně jako tamhle. Tohle mám se to přeskočil, ty krása. Pojď. A pojď. Tady mám taky plán, co později bude. Čili kam by se umístil ten jungle strom? To je možno se šetáme vedle té břízy před fontánou, ale to ne, to mi zasvadil ve výhledu na fontánu, to nechci. Nebo je potom možnost tam ještě, jak jsou ty bílé kytky. Tam je ještě možnost to plácnout, tam si to tam dáme. Zapnu si je v jedničku a pojď perlu. Hej, mě už tady bugujou ty kuřata, ten svět mám takhle zabugovaný, díky tady tomu. Tak. Tak, ten potřebuje hodně místa. Boumíl. Nic. Stak. Vyrost. Tak vyrost už. To snad není možný. Co se mu ještě brání? Já bych na to spotřeboval takový obou mílu. No i zkusím ho dát ty torče odsaď. Třeba tomu brání ty. Paráda. Poslední obou mílu, tak to je vtipný. Tak. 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 Dobré. Tak třeba ještě. Sedanost. Výborně. Jdem se pojít, jak to tam vypadá, jak tady to s tím vypadá. A...
Uvidíme, no. Jaj, zas nic. Pojď, doplň si APčka. Kaš. No, já si nemyslím, že to vypadá. Hej, to se mi líbí, jak to má tou pěknou barvu, ty jo. Jak je to tady na těch planinách, to mám štěstí, že jsem se zabydlel na planinách. Potom bych se klidně dal ještě jeden takhle na druhou stranu. No již tady, říkám, tady mám plán, co bude, takže tady bych to moc nezaplňoval, protože nevím ještě, jak to bude velký. Kolik to zabere toho místa. Čili potom bych se klidně jeden strom plácnul ještě. Ještě jeden jungle strom bych někde chtěl. Tam možná. Asi jo. Asi jo, vidím to tak, že tam půjde. Tak pojď. Takže další pomíl. A další čtyři saplinky z džunkla. Tak pojď. Mám tady dělat nějaký nízký FPS 20. No dobrý, jsem spravil. To byla se ještě tou porodnicí. Tak pojď sem. Takže dělat těch 32 kostí, pojď. Tak. A čtyři saplinky ještě. Štěstí jich mám dost, tenkrát jak jsem jednou byl v té džungli, ani už nevím, kdy to bylo. I tohle tenkrát, když jsem ji zrovna objevil, tak to samou, ten samý, ten jsem, v tom samém díle jsem se tam ještě natěšil, takže už ani nevím, kdy to bylo, jo. Bylo ještě možná rok 2014. Nějak podzim 2014, je to možný, že by to bylo zhruba takhle už dlouho. Ty jo. Tenhle rok už to taky budou 2 roky, ježišmarja. Jo, kam jsem to říkal, jo, tady před fontánu, tady takhle, tady do toho místa, tady do toho růžku. Tady takhle, pojď. Jsem zvědavý, co vyroste. Tady už jsme se poučili, torči na chvilku pryč. Tím třeba hodit tím sem. Pojď. A, tohle šlo rychle. Vyspat. No, počkej, asi nechám tu noc. Hodím si torče, zkusíme se porozhlídnout, kde je nějaká tma. Tady se mi zdá tma. Chceme se totiž tady spawnovali obludy, že jo. Takže tady musíme pořádně ještě projít. Teďka díky těm stromům jsem nějaký torče zrušil. Tak to musíme vrátit, jak to bylo. Já dobrý, tady to bude takhle možná ještě chtít. Dobrý, dobrý. Tohle je dobrý. Tady možná hodíme jednu torči a posledně ještě někde udat. Sem. Výborně. Oni jsou tam dole, co? Potvrď, tam ještě budu muset osvítit. A budu muset ještě osvítit, že oni jsou tam dole, ty šmejdi. Co je spát, podíváme se, jak ty stromy vypadají. A tenhle ten díl asi nebude tak dlouhý, jakož předminulý díl, kdy jsme byli v těch dolech, tak to mělo 2,5 hodiny, takže no, 2,25 hodiny a kousek, nějak 2,20 to má ten díl, že tenhle díl tam takový kratší, čili ale už to za chvilku končí, ještě se jenom skočím a mrknu, jak to tam vypadá celkově. Kaš. Kaš, kaš. Prostě vyběhneme nahoru. Tam je něco hořelo. Hořelo, zombík, je, to je blbec. Jau, no to mi to ještě chybělo. Tyhle, já jsem ji nezabil. Kurňa, kolik to má HPček. To se buguje to maso, tak když vyskočím, tak se bugne. No, kaš. Projít se chci. Já si myslím, že to nebylo tak špatně. Jak je to stejně velký ty stromy, to je dobrý. Jak jsou stejný, no nejsou stejný, tady ten má listy tamhle, že tamhle ten nemá, že. Ale je to, my jsme v takové jedné úrovni. To je dobrý. No, já si myslím, že tenhle ten díl je zdárně, počkejte, ještě tamhle to. Na co jsem už říkal, když jsem stavěl tree farmu, že jakmile ji budu mít dostavěnou, že tamhle ty stromy zruším. Tree farmu jsem dostavil někde v říjnu. A ještě jsem to nezrušil, stejně jako tady ty věci. Tady něco není. Takže to zase zrušíme. Stejně jako tady ty stromy jsem říkal, že zruším.
ještě se mi nezrušil. To je tady, ještě říkám, že jsem stavil tree farmu. Stromy. Jsem potřeboval tenkrát nějaký dřevo, tak jsem si tady zasál toho stromy. Když by jsem potřeboval, no. Nakonec jsem to dřevo nepotřeboval a stromy tady zůstaly. Takže to bude teďka po... půl roce jsem se konečně odhodlal je skácet. A tady zemřel zombík. Ale tohle to si vezmu, to se mi bude hodit. Tady jsem tenkrát těžil hlínu, pak jsem se snažil ne, tady vlastně tenkrát bouknul creeper. Já jsem se to zakopat a nešel mě hlína, to tady taky ještě z té doby, ty krása. Tyhle tady části světa už jsem se hrozně dlouho nevěnoval, tady tenkrát taky myslím bouknul nějaký creeper. Měl bych to tady zase někdy opravit. Slepice mě přijde, že mě nějak ubejvaj. Máme třeba jak se dostává ven, nechápu. Nic, tady to se opracuju, protože to se mi bude hodit, opracovaný dřevo. Ale tak, výborně. Bude se hodit. Pojď. Pojďte sem vy dva. Sem pojď. Já to skopu ještě. Počkejte, nekope se to rychleji se kirkou? No, ví jak nějak na stejno. Nevím, čím se to kope rychleji. Ví jak nějak na stejno, možná ten grumpáč je rychlejší. No, konečně. Kaš, nic, tady už. Tady ještě sapik se zdá, já viděl, že jsem ho tady viděl. No to maso asi dál vezmu, no. Jedno maso. Sníme teďka hnedka. Jsem ještě jako ani přiřadil, abych na něj nezapomněl. A jdu uklidit do skladu, že co máme. Truhlu, krafták další, semínka nepotřebuju, saplingy, 64 dřeva a nějaký boumíl. Jdem s tím. Jdem s tím. Ale. A toho jsem zrovna nechtěl, sakra. Jsem zrovna nepotřeba. Jo, jde to za mě, já jsem si říkal, ty, kde ty bublinky jsou. Hudba nám ještě začíná hrát. Ale to je ta novinka od 1.9, když se nám to ukazuje tam takhle v tom rohu. Myslím, že pozitivní efekty jsou nahoře a negativní dole. To znamená, že už to bude končit? Jasně, když to takhle začíná blikat, jsem ani nevěděl. Mě to jenom teďka jak napadlo, že to mohlo být. A je konec. Takže dřevěný výrobky, uklidíme truhlu, uklidíme ten krafták. Taky ještě zdobili jsem stavěl tree farmu. Tady jsou drahý kovy, to nechci. Chci sem. Takže... Boumíl. Sapling je ještě to dřevo. Kde mám dřevo? Tady já vejš. Ještě vejš. Tak, 22 minut natočíno a já si myslím, že to asi budu moc ukončit. Dřevo, smrkový dřevo. Vidíte? Tak se vždycky hodí. A budu ho muset jít zase někdy dotěžit, už ho mám zase málo. Stačí jeden velký projekt, myslíte si, že to máte hodně? Jeden velký projekt. Stavěcí a... Zjistíte, že to zase tak hodně nemáte. No, jako já si myslím, ty stromy tady tomu hodně pomohly. Tomu mýmu světu je to zase lepší. O něco. Tak já, či já to jdu vlastně ukončit. Ještě se jdu mrknout Kairon kolem farmě, kolik tam toho je. A perly si ještě budu muset dobrat. To ještě uděláme. Zase přibylo minulý jsem končil, jak tam bylo myslím 14, teďka mám dalších 7. Čili to znamená jeden, dva golemové, že zase spadly během tohoto videa. Co je tady? Spousta věcí. Aspoň nějaký krávy by jsem se měl zase přitáhnout, aspoň to je takový nějaký reprezentační, ať to není tak úplně prázdný. Nerozmnožovat, ale prostě, ať tady aspoň nějaký jsou. To by zase měl udělat.
Nic, já si jdu ještě pro ty, kdyby to nějak seká, pro ty další perly. Pojď. Ok, chci měl zase někdo dojít, zajít do Ender Farmy pro další, nabrat další várku. Hodně je spotřebám ty Ender Perly, ale tam mám nějaký dvě nebo čtyři double chesty úplný, takže s Ender Perlám asi hlavu nedělám. Feel fuck ne. No, myslím, že to asi můžu ukončit. Tak jo, děk, já to teda pro dnešek ukončím, děkuji vám za skvělý, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit. Dneska jsme nedělali nic závratného, ale zkoušeli jsme si tady různě zasázet stromy, tady vidíte takhle, pojďte to vzniklo, jestli jsem chtěl zajímat trošku tady to okolí těho mýho novýho jezírka a nakonec se to trošku sprhlo. No, ale já si myslím, že to vypadá zase líp ten můj svět. Nic tak, a já dám ještě jednu pěku za skvělý, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbila ta dnešní činnost v rámci možností a já se s vámi teda pro dnešek loučím a zase někdy tam se s vámi loučí Squid. Ahoj.